Všichni, kdo rádi rybaří, si nenechali ujít jednu exkluzivní návštěvu, která zavítala k nám do Kralup. A o komže je řeč? Na to se nyní pojďte se mnou podívat. Je až neuvěřitelné, kolik rybářů se shromáždilo v pátek 19. září u vody pod mostem Tomáše Garrigua Masaryka. Jak malí, tak i velcí se přišli poradit s odborníkem na slovo vzatým. Řeč je samozřejmě o světoznámém rybáři Jakubovi Wagnerovi. Rybařina patří v Kralupech k velmi oblíbenému koníčku a u vody se často scházejí i celé rodiny. Kde nejradši rybaříš? Na které? Na řece nebo na rybníce? Na rybníce. A s kým? Sám nebo s tátou nebo s dědou? S tátou a s dědou, no. Nevždy bere jedna ryba za druhou a často rybářům nezbývá než čekat, čekat a zase čekat. Možná, že nám Jakub prozradí trik, čím na ryby vyzrát. Já si myslím, že platí jednoduché pravidlo. Rybu chytí jenom rybář, který nehledá důvody, proč k vodě nejít. Jakože říkáme, dneska je moc vedro, nebo dneska je moc zima, je špatný tlak, prší a neprší, vlastně pořád je něco špatně. Ryby chytá rybář, který hledá důvody, proč k vodě jít. Takže to je úplně to nejdůležitější, ale shodou okolností přímo tady naproti, vlastně přes řeku, tak tady jsem chytal jako mladý kluk doopravdy hodně často. Takže já to tu mám rád a mám odsud krásné vzpomínky. Rybařina se musí jednoduše prožívat a to, co předchází úlovkům, je právě touha strávit čas v přírodě. Odměnou za vytrvalost je poté radost z vytáhnutí ryby. A jaké druhy ryb berou v Kralupech? Toho kapra jsem chytil. A jak byl veliký, pamatuješ? Takovýhle. Štiku, kapra, sandáta a karase. A víš, na co si je chytil? Karase asi na žížalku, štiku na rybičku a kapra na kukuřici. Jak je vidět, popularita rybařiny v Čechách stoupá i u dětí. Jakub Wagner procestoval velký kus světa a tak může porovnat oblíbenost rybařiny u nás i v zahraničí. Rybaření je obrovský fenomén a obzvlášť za těch posledních 10 let, tak rybaření se stalo vyloženě už sportem. Mluví se o rybaření jako o sportu, už to není tak, že se schováváme jako za keře, aby nás nikdo neviděl, že jako jsme u vody. Jakub strávil v Kralupech dlouhý čas především s mladými rybáři. Někteří dokonce dávají přednost jeho pořadům, třeba před pohádkami. A co takhle Jakub Wagner, znáš ho? Inspiruješ se jim? Jo, já se koukám na jeho DVDčka. Děda mi je půjčil. Jakubovi pořady o rybaření zaznamenávají úspěch u rybářů každého věku. Diváci se s ním podívají na místa, která často vyžadují pořádnou dávku odvahy. Je to necelých 10 dní, co jsem se vrátil z Konga, po 9 měsících, co jsem tam strávil a po neuvěřitelně emotivním souboji, tak jsem vytáhl gigantickou tygří rybu, největší tygří rybu, která se kdy v Kongu chytila. Bylo to neskutečný zvíře, asi první ryba, který jsem se trošku bál. A bude to v České televizi a na Discovery Channel, takže myslím si, že se máte na co těšit. Jak jsme v úvodu naší reportáže zmínili, u vody se musí nějakou dobu pobít, než rybka zabere. My jsme bohužel čekali málo. V tomto případě štěstí přeje vytrvalým. A co přeje Jakub našim divákům? Takže my vám ještě jednou za celý štáb, za celé Kralupy děkujeme. Já díky vám a samozřejmě ať vám berou.